máte dost se starými stoly, musíte je furt umývat dost. Je tady nový a vylepšený stůl. Ještě tady nejistá ani minutu a hned tady uvidíte další stůl, který je asi nejlepší. Tady vidíte stůl jménem Styrot. Je to neuvěřitelné, že jo? Ani já to neuvěřila. A stojí to jenom 2000, což je za mnou. Je to neuvěřitelné, že jo? Ani já jsem tomu tehdy nevěřil, ale naše číslo máte opět tady. Tady máte naše číslo. Dobré, že jo? Ale absolutně vynikající. 2000 za tento stůl. To je úplná dobrá nabídka. Za ty dobré stoly. No. Tak to je dobré. Tak volejte i hned a máte ještě na to slevu 50%, takže asi polovinu z toho vám odečteme, takže jenom 1000. To bylo fakt dobrý volba. Fakt dobrá volba. Minutku. Ano, prosím, chtěl bych si objednat 15 stolů. My 15 Dobrá. jich nemáme. Jich máme jenom 2. Jo. Tak 2. Děkuji a bude to stát 2000. Přijďte tady hned. Objednejte a přijďte i hned.